prosíme klid a ten přesun v klidu, prosím, díky. Kdybychom na naší procházce nepotkali nějaký páreček, takého Petra z Lucí, který je... To není romantický, to je nechutný, z toho se bude dolí kam ty jazyky. Onemu, se to Petra, se koupí. No jistě. Nemám, nepakoufí, jestli se, kam se chvál se,
Vladimír, ty jsi pravý, ale on potřebuje ještě čas.